Dobrý večer. Těžké hodnocení. Prohráli jsme utkání, který jsme prohrát neměli. Přestože ten výkon nebyl optimální, tak v první půli jsme si vypracovali nějaké šance, které jsme měli proměnit. Ve druhé půli ještě ta jedna branková situace, která dopadla, pak soupeř dal branku a byl, od té chvíle byl lepší, fotbalovější, a my jsme se už fotbalově velice, velice trápili, a hlavně s tím úsekem po té brance jsem hodně zklamaný. Ne, samozřejmě to jsme se připravovali, ale já jsem asi to špatně myslel, já jsem byl zklamaný po tom výkonu po té brance, jo. Z té branky jo, ale pořád bylo dost času. Nějakým způsobem jsme tam posílali čerstvý hráče, který jsem věřil, že s tím utkáním můžou nějakým způsobem pohnout, ale to se nám vůbec nepovedlo. Tak dneska jsem cítil hromadu nervozitu z nich, vůbec to nechápu a rozumím ty situaci, že se podívají na tabulku a že to asi není úplně komfortní. Na druhou stranu na to se nemůžeme vymlouvat. Tvrdí se, že jsou tady hráči dobří, zkušení, a takové utkání by měli zvládat, měli bychom je zvládat. Pokud ne, tak se to u nás brzo tvrdit přestane.